Dámy a pánové, tady Lord Skeleton, vítám vás zpátky u hry Team Fortress 2 a proč se vracíme? Je Halloween a co nás teda čeká? Čeká nás Scream Fortress! Už pátý halloweenský update pro hru Team Fortress 2. A co tenhle ten update přináší? Přináší toho zatraceně dost. Za prvý přináší úžasný komiks, který byl podle všeho přeložen do češtiny a odkaz na něj dám do popisku tohle videa. A co ještě přináší? Přináší samozřejmě jako vždycky tunu nových předmětů a má jich být něco kolem 100, možná i víc, což je něco šílenýho a samozřejmě prakticky všechny byly převzatý, jako ostatně vždycky, z workshopu. Což jsem velice rád, protože třeba jako tohle a spousta dalších věcí, ty věci jsou prostě úžasné. A jsem velice rád, že se do hry dostali, i když, a to mi je celkem líto, že skoro všechny jsou omezený na Halloween nebo úplněk. Je mi to docela líto, protože opravdu většina z těch předmětů, jako třeba, já nevím, tohle, tahle plechová maska propírá a spousta dalších, tohle je podle mého jeden z nejlepších itemů vůbec. Někdo si totiž dal práci předělat jednotlivý členy týmu podle jejich mazlíčků. Takže medic je Archimedes a pak ještě je tu pár dalších. Je to škoda, že opravdu většina z toho je pouze na... Tohle vypadá skvěle. Pardon, i když jsem se na tohle už koukal, tak furt tady nacházím nový a nový předměty a je to něco úžasného. Serohuc shoots a lot. Shoots a lot. Prostě, proč ne, že jo? A je to opravdu škoda, že některý, tohle se mi hrozně líbilo a to jsem opravdu chtěl, aby se dostalo do hry a bohužel je to jenom, zase jenom úplňkový. A je to škoda. Je to škoda, no. Hlavně tímhle tím ty itemy, ať už jsou jakkoliv superový, tak rádo by ztrácejí na ceně, protože po většinu času je nevidíte. A je to škoda. No nic. Tohle mě docela přeskvapilo, že se dostalo do hry. Hellboy. To se jim povedlo. Tohle se mi hodně líbí. Tenhle ten Hellboyovský. Je to, jo, je to hetka. Bylo by vtipný na něj narazit ještě Gibus. Chudák. Tak. A co teda ještě přináší? Tyjo, těch věcí tady je. Tohle už je naše staré známe, ale těch věcí tady je. Pro koho je tohle? Pro něho! To jsem nečekal. Já jsem čekal, že by to mohlo být pro Pirat třeba. Co teda ještě tenhle ten update přináší? Přináší, jako vždycky, novou mapu. A tentokrát, jako vždycky, tvůrci hry předělali už známou mapu. A tentokrát předělali mapu Hightower. A o co se tam jedná, je mírně upravená, stejně jako předtím byl třeba Lakeside, že se tam objevoval ten Merasmus a tak dále. Tak teď je Hightower taky změněná. A to docela dost. Za prvý, už netlačíte bomby, tlačíte jednoho z velitelů týmu. Příběh téhle mapy je prakticky napsán v tom komiksu, kde se jedná o to, že sice Blutarch a Redmond zemřeli vinou Greymana, když se před více už než rokem vrátil zpátky do světla reflektorů se svojí armádou robotů a on je zabil, ale teďka se vrátili zpátky, aby... Protože se nechtějí jen tak vzdát, protože se nemůžou dohodnout, kdo z nich chcípnul první. A tak chtějí jednoduše poslat
navzájem toho druhýho do pekelné propasti, která je právě na Lakeside. Takže já si vezmu Blue Team a vezmu si Sojra. Co se ještě, a tady na tom, tahle ta mapa vám bude hlásit, že nemáte jeden předmět, a to je tohle, Spellbook. To je docela důležitý mít. Spellbook vám automaticky padne, jako vám padá většina halloweenských předmětů, pokud je potřebujete. A tenhle vám tuším, že padne hnedka, jak se přihlásíte do hry. A k čemu je? To hned ukážu. Prakticky Spellbook v tomhle módu padají kouzla. A díky tomu, že máte ten Spellbook, tak je můžete používat. Kouzla jsou náhodný, stejně jako u toho... Stejně jako předtím toho kola štěstěny s Merazmem, tak i tady jsou ty kouzla náhodný a můžete je použít kdykoliv. Líbí se mi strašně moc, že všichni jsou znova nadabovaný, aby mohli používat ty kouzla a tak dále. A nadabovali i Redmonda, Plutarcha a vyhráli si s touhle mapou zase dokonale. A jako ostatně vždycky. Valve, já tě miluju a doufám, že to víš. A hleďme! Jak jsem říkal. Podívejme, jako tady máme místo bomby. Je to Redmond! Prakticky každý tým tlačí velitele toho druhého týmu. OK. Tak, hele, máme první kouzlo. Každý tým tlačí velitele toho druhého týmu jako normálně, ale tentokrát se, jakmile se tam vozejk dostane, tak on se odpálí a odpálí se sem, kde je naše oblíbená propast. A tam, jak si můžete všimnout, málem jsem tam zahučil já. Tak je tam teďka pekelná propast. Plus je tady ještě tohle. Což je... Jo, děkuju. Tak rovnou si to teda použijem. Je to něco speciálního. A o co se jedná? Jedná se o... Jedná se o takovej... Speciální ostrov, který se otevírá jenom jednou za čas. Odpočítá čas do dalšího tohle zviditelní mostu se objevuje tam nahoře. A můžete dostat nějaký silný kouzel. Tak já se podívám, co jsem teda dostal. Tady, jak si můžete všimnout, tak těch kouzel tady padá se zatraceným množství. Tak to moc nevím. To spíš asi bude, když je tady víc hráčů. Já momentálně jsem na svém serveru, který jsem vytvořil, ale protože momentálně jsou všechny servy oficiální s tímhletím narvaný k prasknutí samozřejmě. Protože tenhle ten mod je zatraceně dobrý. A hlavně ještě to furt není všechno. Stejně jako u Merazma, pokud porazíte... Hej, co je tohle? Další kouzlo. Takže něco jako rocket jump. To je dobrý! Líbí se mi, jak ten pentagram se tam objevujou kolem toho pentagramu ty znaky jednotlivých klas. Co dělá tohle? Vypadá to na netopíry. To je skvělý! Kouzla, jak si můžete všimnout, vypadávají z vozejku, jak tlačíte. Co je tohle? To je tuším, že teleport. Ipsum instanterium. To je superový. Tenhle ten mod je něco úžasného. Čáry máry pod kočáry. Tenhle mod se mi hodně líbí. Ale mě to furt není všechno. Stejně jako když porazíte Merazma, tak se i tady...
přenesete na speciální ostrov, kde to musíte projít a jak si můžete všimnout, máme tady návštěvu z mé rodiny. Bratranci zjistili, že se mi můžou pomstít a chtěli mě ujistit, že tady nejsem sám. Ach jo. Jednoduše řečeno, podle toho, jak je vozík nepřátelský úspěšný ve své cestě ke konci a tím spálení mrtvoly nepřátelského lídra, velitele, tak se začnou objevovat tyhle ti pomocníci. Což jsou, jak si můžete všimnout, mý bratranci, který dávají docela velkou damage. Aha, docela by mě zajímalo, jestli onen Skeleton King, který je vede, je narážkou na Diablo 3 nebo ne. To se mi líbí taky, že má tu svoji korunu naraženou přes oči, takže prakticky nemůže vidět, ale dává obrovský damage. Tamhle je. By mě zajímalo, jestli se můžu nějak dostat sem. No, teď mi někdo napsal. Au, dej mi pokoj. Au, no, tak ze mě vymlátil knížku. No nic, teď už se tam asi nedostanu. Jsem obklíčen a než tohle je zase mapa pro víc lidí, no. Sice tady není žádný úžasný mega boss, ale i tak. Tahle ten se mi strašně líbí. Strašně se mi líbí, jak je to zase propracovaný, jak každá klasa dostala svůj nový dubbing na každý kouzlo, který v tomhle módu je. A prostě Redmond a Blutarch, oni dokonce i podporují svůj tým, takže na vás, jak jste úspěšní, řvou rozkazy a tak dále. A celkově je to něco úžasného. A teď mi někdo volá. Haló? Teď mi voláš a víš, co já dělám právě? Já natáčím. Aha. Jseš naživo. Vítej. Hello! To je Vindlard, ilustrátor a muž... No, to je asi tak všechno. Muž mnoha tváří a řemesel. Jo, a muž mnoha vzducholodí. Momentálně umírám. A docela bolestně. Ten novej halloweenský mod je úžasný. Rád bych se k tobě přidal, ale jak si se mi nedaří to plně updateovat. No, víš, je to nějakou chybu. No, ono je to teďka hlavně narvaný k prasknutí, takže... Z části to bude asi tím. Tak bohužel ses připojil úplně na samej konec, právě jsem všem kolem tebe, já to budu muset... Nebo víš co, podívej se na moje videa. Nebudu to opakovat. Podívej se na moje videa. Hele... Jednou jsi do tohohle biznisu zapletený se mnou, takže budeš muset. Tak jo, dámy a pánové, to by bylo všechno, co se týče halloweenského updateu pro Team Fortress 2, pro pátý ročník halloweenského Scream Fortress. Ty to umyšlí. Teď se mi nechce. A u dalších videí se na vás těší Lord Skeleton a doufejme, že příště nepřijde pozdě i Vinlard a prozatím čus. Ahoj. Musíš říct svoji hlášku. Mějte se fajn. Jo, děkuju. Takhle? Ne. To už bylo jak rumburek. Ukonči to. Střih! Dole nikdy neskončí. Pane bože.